lidé z města Kirkuk, která je hranice mezi iráckým Kurdistanem a Irákem. Dlouhý příběh. Saddam vystěhoval milion Kurdů z oblasti, kde je strašně moc ropy. Kurdové začali vracet zpátky. Žijou tam Arabové, žijou tam Turkmeni, to znamená potomci turkických národů, kteří tam přišli s Osmanskou říši. Jsou to národy, lidé, kteří mají historii mnohem, mnohem delší než my. Krásní lidé. A dneska Kurdistan by se chtěl trhnout do Iráku, Irák je nepustí s Kirkukem a Kurdové bez Kirkuku nechtějí odejít. A ta písnička je o jednom textu z jednoho článku, který se mi hrozně líbil. A je to o tom, zůstanou Kurdové jako ptáci v kleci dále, anebo sletnou jako Fénix na křídlech nad těmi černými kouři a smradem z bomb. Z aut, které vybouchávají a z ropných vrtů. Tak je to tam na tom napsané a je tam vždycky. I'm sorry.